Čtyři trasy v rozmezí 6 až 21 kilometrů, vedoucí napříč obcemi regionu Podluží. Takový byl program 41. ročníku pochodu Slováckými vinohrady. Ten účastníkům nabídl turistický zážitek spojený s poznáváním nefalšovaného moravského folkloru. Dneska je tady opět po roce pochod Slováckými vinohrady. Pořádá teda klub českých turistů a jde to přes obce regionu Podluží. Takže jsme rádi, že to jde i přes Dolní Bohanovice. Co tady všechno turisté mohou ochutnat a zažít? Tak především a hlavně burčák. Ale z loňských ročníků víme teda, že je velký zájem i o víno flaškové, takže vinaři mají šanci prodat a jinak samozřejmě místní různé dobroty. Kolik sklepů je tady otevřeno? Bylo nahlášených asi 21 sklepů, co jsme dělali jako takto plánky a propagace, takže možná, že jich bude ještě o něco málo víc. Sladké i slané dobroty, víno, burčák a mnohé další bylo k ochutnání na jednotlivých zastávkách. Pestrou nabídkou se samozřejmě pyšnili také Dolní Bojanovice. Nabízíme tady koláče, štrůdly, ořechovky, všechno možné, i kafe. A lidem se to líbí, takže já si myslím, že zatím super. Co tady dneska nabízíte? Tak nabízíme vlastně domácí tlačenku, domácí škvarkovou pomazánku a kačení sádlo s chlebem a babičiny buchty. Makové, tvarohové, oříškové, tak to je všechno. A ještě máme vlastně domácí víno, slivovicu, datlovicu, ořechovicu, višňovku. A o co je největší zájem? Co je největší zájem? O víno a hlavně o slivovicu a o meruňku, protože se nevydařilo počasí, tak se lidi potřebují zahřát. Pochod spojuje obce regionu Podluží a jeho účastníci si tak mohou prohlédnout krásy Dolních Bojanovic, starého i nového Podvodova, Josefova a vinných sklípů v Nechorách. Co na atmosféru a zážitek z akce říkají samotní účastníci pochodu, vám prozradíme v zápětí. My jsme přijeli z Okrouhlé, je to Jihomoravský kraj, tak jak tady, ale okres Blansko, kousek od Boskovic. Účastníte se tady toho pochodu pravidelně, nebo jste tu poprvé? Jsme tady podruhé, tenhle pochod se nám líbil, ale loni jsme šli větší trať, hodně jsme se unavili, takže letos jsme zvolili menší okruh, asi jenom 5 kilometrů a věnujeme se tady místním specialitám, ochutnávkám. A jakou jste si dnes vybrali trasu? Vy jste říkal, že loni jste šli tu delší, jakou se vydáte letos? No, my jsme zvolili jenom těch 5 kilometrů, tady ty hlavní dvě vesnice, to nám vůbec stačí. Svým uměním se pochlubili také vinaři z Josefova. Ty zájem o vinařskou kulturu a poznání jejich obce velmi těší a jejich radost se odrazila na celkové atmosféře na tamní zastávce. Nacházíme se v oblasti viniční obce Josefova a jsem velice rád, že jste zavítali na tuto akci, která přináší asi potěšení a vynikající pohodu, ale i přátelské vztahy mezi lidma z celé řady měst a obcí a regionů republiky. Mě to velice, bych řekl, těší, že lidé mají zájem o víno, o turistiku, o poznání a vzájemné vztahy mezi sebou a jsem, nebo využiju tuto příležitosti k poděkování všem organizátorům. Chtěl bych samozřejmě vyzvednout Český klub turistů z Hodonína, který přišel s touto iniciativou. Samozřejmě i vedení obcí a všech složek, které se podívaly. A zejména bych řekl vinařů, kteří bych řekl vytváření, bych řekl ten základ té atmosféry těch pochodů. A
atmosféra je neopakovatelná a víno a vinařské hospodaření na Moravě považuji skutečně za velmi kvalitní, na velmi dobré úrovni a je to prostě fenomén a jsem rád, že to oslovuje lidi v celé republice z jiných regionů i ze zahraničí. Máme tady přátelé ze Slovenska, z Polska a těšíme se, že přinese, bych řekl, tato dnešní akce požitek a dobrou zábavu a náladu lidem, a že je příslibem, bych řekl, do budoucnosti jak pro vinaře, tak pro i turisty a všem, kteří fandí sportu, turistice a vínu. Vznik pochodu se datuje do 70. let 20. století, přičemž před 5 lety se přesunul mezi vinohrady na Podluží. O jeho úspěchu svědčí také hojná účast, která se každý rok pohybuje kolem 2000 registrovaných účastníků. Dnešní už 41. ročník tohoto slavného pochodu Slováckými vinohrady organizuje primárně Klub českých turistů v Hrodníně a my v členské obce regionu Podluží jsme partneři tohoto krásného projektu pro příchozí milovníky, jak té naší tedy podlužácké krajiny a burčáků a dobrého jídla. Josefov jako takový se do toho zapojuje tím, že vlastně poskytujeme tady to zázemí, podílíme si na úhradě za toalety. Víceméně si to ty vinaři už organizují sami. Co tady můžou ti návštěvníci vidět, tak samozřejmě primárně zajímá to, co se týká pěstování révy vína a toho produktu, takže víno a burčák. No a samozřejmě ty domácí pochutiny, na které ti vinaři zvou a určitě má někdo před tím sklepem nějakou, ať už živou kapelu, anebo tam hraje CDčko, takže myslím si, že si ti lidé přijdou na své a pobaví se, když sem k nám zavítají a věřím, že se sem budou rádi vracet i další roky, protože předpokládám, že tady tento turistický pochod bude pokračovat nadále